kontrola spadu na Vysočině. Půjdu zkontrolovat na Vysočině spad ve včelách. Je to po opravdu několika dnech. Mám pocit, že tady je to 14 dní teďka, takže si to povysunu a překontroluju to. Další věc, co udělám, tak uvolním už očka, tak aby tam bylo na jednu včelu opravdu možnost vylítnout tady u těch chůlů takhle. Takže budou mít uvolněny očka, aby vylítly, protože už opravdu je, jak vidíte, zima konečně. Takže budou všude ty očka uvolněny. Já si to musím jenom uvolnit, protože to je zapropolisovaný a budou mít možnost výletu také u Brně. Tak, očka uvolněny. Je to tak vždycky kousíček na tu jednu včelu. Tady jsem to možná udělal i moc. Tak, aby vylezla jedna včela, ale po jedné. Ale zároveň, aby nemohl tam vlézt rejsek nebo myška. Protože to samozřejmě by, oni by toho využili a opravdu by vlezli. Takže je potřeba to opravdu dát tak nějak akorát. No, je to taky zbytečně moc, tak. A teď se budu podívat na ten spad. Tak, je to po 14 dnech. A tady na Vysočině je vidět obrovský rozdíl už u prvních včelstech proti Brnu. Je tady jeden, dva roztočí. No, tady vidím. Jeden, dva, opět dva roztoče, jo? To není. Takže ten rozdíl je prostě vidět na první pohled. Tady mě to nejde vytáhnout zepředu, ze zadu, tak to dám dopředu. Tak, tady se podívám. A jeden, dva, tři. No, tak to je opravdu spad tady na Vysočině. To prostě se nedá, jak vidíte sami, vůbec rovnat s tím Brnem. Tady se pám ještě na ty poslední, tady vidím jeden. Tady jeden. A jinak nevidím nikde. Takže včeličky to rozučilo samozřejmě. Naprosto úžasná věc. Já si myslím, že ten rozdíl je jasně, asi tady utřu, jasně daný. Je to vidět na první pohled a včeličky prostě tady na Vysočině jsou pod menším tlakem roztoče. Byly úplně stejně dvakrát fumigovaný, jak ty brněnský, takže ten spad tady je opravdu daleko nižší a je to všecko prostě v menším tlaku než v tom Brně. Každopádně nebudu nic podceňovat, tady ty včely jsou i silnější, to je vidět teda i podle těch uliček popadané měly. Jinak monitorovací podložky tam nechám, protože v této chvíli sbírám na mor včelího plodu a to musím odevzdat do konce prosince, takže proto tam zůstanou teďka podložky ještě nějakou dobu, ale jsou z jedné strany úplně otevřený, takže tam průvan vzduchu stále jde. Očka jsem otevřel, takže tak jak jsem říkal už i předtím, takže v podstatě v této chvíli včelky mají přísun vzduchu. Je nad nima jakási nějaká taková stavba, kterou jsem udělal, aby byly trošku krytý, ale samozřejmě to nekryje nějak až tak moc, aby to úplně zamezilo, že k ním jde sníh a chlad, ale aspoň proti tomu větru a podobně to krytý je. Na zimu je mám připravený, otevřený očka, dole odvětrávání přes varohadno. Už v podstatě se těším na jaro. Co se týká spadu, naprostá spokojenost. Po druhé fumigaci nejvíc tři roztočí po 14 dnech, ale je pravda, že ten ukazatel dlouhodobě, já ho neberu moc opravdu vážně. Ukazuje hodně taky, ale zkresluje už, protože samozřejmě mezi tím lítali vosy, různý breberky, mravenci byli, bylo hrozně teplo, to skončilo až teďka, takže v podstatě ten ukazatel je zkreslený, proto beru ten první, ale odpovídá to i tomu prvnímu, že je tady míň než v tom Brně. V tom Brně je opravdu jednou
takový tlak toho roztoče, to okolí je tam opravdu převčelený a to je ten důvod, proč ten tlak je tady tak velký, nebo tam v tom Brně je tak velký a tady na Vysočině se fakt včelaři trošičku líp. Tady jsou zase jiné starosti, je potřeba tady ty včely mít řádně na tu zimu připravený, hlavně zakrmený dobře, v Ležanu jsou tady potíže, protože musí člověk hlídat, aby to včelstvo, ta matka se nevydala na blbou stranu, kde dojdou zásoby a podobně, ale jak vidíte sami, ten roztoč je tady menší problém. A ten důvod je prostý, to není tou Vysočinou, to je prostě tím, že je tady míň zavčeleno. Jo, takže to je ten hlavní důvod. Čili, jak tam někteří říkáte, že jde včely udržet pouze alternativními léčivými léčivama, jako třeba kyselinama, přemetáním, teplem. Tak ano, tady na Vysočině si umím představit, že by to roky fungovalo. Do doby, než by vedle mě začal včelařit třeba někdo, kdo by sem umístil 50 včelstev, já bych to nevěděl, jo, a v té chvíli by začal problém. A proto já si myslím, že i na takovém místě, jak mám já, tady ta Vysočina, je to přeléčení tou chemií důležité, protože ta chemie, byť není to nic samozřejmě dobrého, tak ta chemie to přeléčí téměř ve 100%. Čili ten roztoč padne, když není plod v těch včelách téměř ve 100%. Což u té alternativ nikdy 100% není. Vždycky tam zůstává něco, protože to jenom potlačuje a v té chvíli bych samozřejmě mohl některý rok se hodně, hodně divit a to bych právě nerad. Takže i tady na té Vysočině dochází v Michůlech, a to jste viděli, k přeléčení s chemickým přípravkem, čili varidolem, ale tady se jsou jistý, že tady by to fungovalo asi i těma alternativama, které jsem si hodně vyzkoušel, hodně používám a zbytek roku v podstatě používám hlavně alternativní léčení. Přesto jsou furt toho názoru stejného a nikdo mě to nevymluví, protože co včelař, to názor a já opravdu chci včely mít, nechci o ně přicházet a nebudu riskovat. Nebudu riskovat ani svoje včely, ani nebudu zbytečně ohrožovat okolí. To je můj názor. Thank you.